Gymnázium Josefa Jungmana se v loňském roce zapojilo do projektu Erasmus+, mýty a legendy. Cílem projektu, jehož se kromě litoměřického gymnázia účastní školy z Portugalska, Itálie a Turecka, je vzájemné poznání kulturních tradic a historie těchto zemí. Litoměřické gymnázium bylo do Erasmu vybráno jako jedna z 18 evropských škol z celkového počtu 87 podaných projektů a získalo na tuto činnost grant ve výši 32 000 eur. Z těchto peněz již byla financována pracovní setkání v italské Soře, kde litoměřiští studenti Petr Boček, Andrea Hejzlarová a Benedikt Janda prezentovali legendu o Janu Nepomuckém a také pověst o Řípu a praotci Čechovi. Ještě předtím ale začala práce na společných projektech v portugalském Portu. Nyní v květnu došla řada také na Litoměřice a město tedy přivítalo delegace učitelů a studentů z Turecka, Itálie a Portugalska. Na radnici přijal zahraniční návštěvu starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč. Firstly, the project aim is the myths and legends, which happened in Europe, in the European countries, and how did the myths and legends supported the European culture. At the beginning of the application, it was very hard to complete the project in writing, but after we see that the legend of Romus and Romulus isn't affected only for the Italians. For all the Europe, for example, the legend Gilgamesh affected all Europe and all the world. We see that. Samozřejmě, že to je velký přínos, jak pro nás, tak pro i zahraniční studenty. A je dobře, že se pořádají tyto výměnné akce, navíc podporované dotačně v rámci Evropské unie. A jsem rád, že v letošním roce se k nám přijeli podívat studenti z Portugalska, Turecka a Itálie. Někteří z nich tady byli již opakovaně a myslím si, že vznikají i osobní přátelství mezi studenty. Hosté samozřejmě trávili čas také přímo na gymnáziu Josefa Jungmana, kde je studenti přivítali studentskou hymnou Gaudeamus Igitur. Přítomní byli také zástupci krajského úřadu a litoměřické radnice. Tato škola v té ohromné konkurenci, kdy bylo přihlášeno 200 projektů a vlastně získalo pouze 30 škol, tak to je velký úspěch a jsme rádi za školy, které jsou takhle aktivní. Já jsem hrozně ráda, že tahle škola se vlastně do toho projektu Erasmus+ zapojila. Je to ohromná příležitost pro ty studenty nejenom vlastně v současném životě, v současném vzdělávání, ale i určitě do budoucnosti, kdy zjistí, jaká je spolupráce mezi jednotlivými zeměmi, určitě se přiučí něco z jazyka a myslím si, že tahle škola je vlastně jedna z mála, ne-li jediná, která v současné době v tom Erasmus+ vlastně pracuje. Já jsem ráda, já jsem tady vzpomínala vlastně při tom projevu, že právě před 30 lety jsem na téhle škole maturovala a už v té době gymnázium Josefa Jungmana patřilo k těm nejlepším k republice a vycházela z ní celá řada vynikajících studentů i v té předešlé době, i v současnosti, takže jsem ráda, že škola pokračuje touhle tradicí dál. Chtěla bych všem popřát, aby s hostům z cizí zemí, aby se jim tady líbilo, aby si ty krásné dny tady s námi užili a aby si odnesli spoustu úžasných prožitků. Došlo i na divadelní performance v hotelu Salva Guarda, která už byla výsledkem společné práce českých a zahraničních studentů. Stejně jako v Itálii a Portugalsku byl pro návštěvníky připraven další bohatý program, včetně prohlídky města a výletů. Pokračovala ale pochopitelně také další společná práce na projektu Mýty a legendy.